Krásmečko, já vás moc zdravím u nového videa a dneska bych vám ráda ukázala a povyprávila o knížkách, které jsem v nedávné době přečetla. A celkem, já ani nevím, kolik knížek to je, ale je to tady tahle kupička, takže si myslím, že Lenko, teď mě nemusíš umývat, takže si myslím, že můžeme jít na to. Jako první, tady mám knížku, která si myslím, že je docela jako známá. Pojď sem, Alfíčku, pojď. A je to knížka Neodpovídej od Lucie Bechinkové. Lucie Bechinková natáčí podcast Opravdové zločiny. Což já se přiznám, že ten podcast úplně nějak jako neposlouchám. Občas si třeba něco pustím, ale rozhodně to není nic jako na pravidelné bázi. Já celkově True Crime mám, ale... True Crime mám strašně moc ráda, nebo mám strašně moc ráda. Jako moje duše je taková temná svým způsobem, takže se o zločiny a tak dále zajímám. Že jo, dokonce v minulosti jsem i sama jakoby nahrávala takovou sérii, kde jsem se věnovala zločinům a tak dál. Neříkám, že je všem dnům konec, ale kdybych to natáčela, tak bych to natáčela asi spíš jenom na Hero Hero. Ale určitě mi dejte vědět, jestli by vás to bavilo, ty true crimey nebo takhle zpracování něčeho na toto téma ode mě. No, nicméně zpátky k této knížce. Já teda Lucku Bechinkovou, jakoby mám o ní nějaké povědomí, že natáčí ten podcast Opravdové zločiny, ale nějak jako říkám, na aktivní bázi nesleduju, takže ji v podstatě zas tak jako neznám. A byla jsem zvědavá na tuhle knížku, protože Opravdové zločiny v knižní podobě já jsem měla doma, možná pořád mám, nebo možná jsem mu spíš dala na bazárek, tak ta knížka úplně není pro mě, protože je taková, jak to říct, plitká. Prostě mám pocit, že ty Opravdové zločiny je lepší si pustit, když už tak jako podcast, že to prostě nepotřebuju v té knižní podobě. Nicméně, toto je román, takže tohle byl úplně jiný případ a já musím říct, že jsem si tu knížku hodně užila, mně se to hodně líbilo. Dala jsem jí, já teď nevím, jestli 3,5 nebo 4 hvězdičky, ale klidně bych se nebála tomu dát ty 4 hvězdičky. My tady máme hlavní hrdinku, která udržuje jako virtuální kontakt, prostě píše si s jedním klukem, a který se jí hodně jako líbí, do toho ona to ale taky nemá úplně jako, jak to říct, jednoduché, nebo spíš je to zamotané, protože ona sama vlastně je zadaná. No a do toho tady máme sériového vraha žen. A teď je otázka, jestli to spolu nějak jako souvisí, jestli ten člověk, s kterým si hlavní hrdinka píše, jestli je to právě ten vrah, nebo je to ještě nějaká jako jiná linka. Mě asi víc bavila ta první polovina knížky, protože mě tam hodně právě bavila jedna ta zápletka a potom ta zápletka se vyvinula trošku jako jinak a vydala se jiným směrem, který jako nechci říct, že mi nesedl, jako bylo to super, ale mám pocit, že to potom šlo jako tak trošku do pozadí a to nejzajímavější z té knížky prostě odešlo do pozadí. Ale jako užila jsem si to, možná ten konec byl na jednu stranu urychlený, zbytečně moc rychlý. Já jsem tu knížku potom dala přečíst i mojí babičce, té se tolik nelíbila. Rozhodně se jí jako líbila daleko méně než mě. Ale já osobně ji můžu doporučit, mě to jako přišlo fajn, bylo to neuvěřitelně čtivé, bylo to takové jednoduché, ale právě díky té jednoduchosti to bylo tak čtivé. Takže já Neodpovídej doporučuju, pokud vás baví sociální sítě, ta hlavní hrdinka je prostě takový prototyp, bych řekla, holky současné doby, jako, jak to říct, jako jedna party za druhou, nebo mám prostě pocit, že ty postavy jsou tam prostě dnešní doba. Takže pokud vás baví sociální sítě, chcete něco odpočinkového, do čeho jako velmi rychle vplynete, zároveň ta knížka jako je napínavá, tak doporučuji. Knížka, která naopak mně se moc nelíbila, ale mé babičce se hodně líbila, takže tady vlastně je to přesně naopak, je kniha Všude samí lháři od Shari Lapeny. Já tady mám tu reading copy. Knížka už vyšla v hardbacku.
Já jsem se do té knížky pustila, protože kolem Shari LaPenny je velký boom. Je to autorka, že jo, profláknutá, hodně čtivá, uváděná jako jedna z těch top prostě spisovatelek thrillerů, psychotrillerů. Takže jsem čekala knížku, která mě prostě dostane. Bohužel se to úplně nestalo. Já jsem si to čtení užila, jako bavilo mě to. Ale zároveň, zvlášť po nějaké době, jsem se u toho začala nudit, nebo aspoň polonudit. A ten konec mi přišel, jako na jednu stranu, ano, překvapilo mě to, ale zároveň na mě osobně to bylo takové jako překombinované. Což možná je takový problém, který mám často s thrillerama, protože překombinované, tak to mi potom přišlo třeba i Mrazení od C.J. Bolton, takové jako zbytečně překombinované. Maňa, zkusíš za náma nahoru? No, a my tady se dostáváme do takové, bych řekla, průměrné americké rodiny, která je spíš jako bohatší. Tatínek je nevěrný a když mu ta milenka řekne, že je konec, že už prostě v tom nechce pokračovat, tady v téhle aférce, tak on přijde domů a je z toho prostě takový rozdrcený a nesvůj. A doma dojde ke konfrontaci s jeho dcerou, kterou on udeří a ta dcera potom zmizí. A ta knížka řeší, co se s tou dcerou stalo, kam zmizela a u toho rozkrývá všechny rodinné vztahy, ať už v té rodině právě toho tatínka nevěrníka a té dcery, která vlastně zmizela, ale i v té rodině té milenky, protože to je rodina vlastně ze sousedství, oni se tam navzájem všichni znají, takže je to takové jako vzájemně propletené. Ten tatínek je uznávaný doktor, takže se dostáváme i vlastně do nemocnice, kde on pracuje, kde se rozkrývají zase jako vztahy na pracovišti a je to takové jako promotané. Pokud máte rádi psychotrilery z rodinného prostředí, tak já vám tu knížku určitě, pojď sem broučku, určitě vám ji doporučit můžu. Ale já osobně, ježišmarja, tak, já osobně jsem z ní nebyla tolik nadšená, jako jo, bylo to fajn na jedno přečtení, ale že bych z toho prostě byla nějaká odvařená, to ne, bylo to fajn, ale říkám, babičce se to líbilo víc. Každopádně pokud máte rádi psychotrolery z rodinného prostředí a tak dále, tak si ji přečtěte. Ale Shari LaPenna má v Česku takové jako jméno zvučné, že si myslím, že asi stejně jste od ní už něco četli, nebo možná i přímo tuhle jste přečetli. A ještě mě napadá taková jedna věc, že jsem zvědavá, jak mi o Shari LaPenny sednou její další knížky, protože pokud si to dobře pamatuju, tak tohle je úplně první knížka, kterou jsem od ní přečetla. Takže jsem zvědavá, jak mi potom sednou právě ty ostatní, protože zatím si nejsem úplně jistá tím, jestli se Shari LaPennou budu nějaká jako kamarádka. Uvidíme. Tak, potom jsem přečetla knížku Pohodová produktivita, protože tak nějak, pokud sledujete Knihánkov, tak to byl jeden rest za druhým, hodně plánů, hodně slibů a já musím říct, že jsem hodně jako přehodnotila postoj vlastně ke všemu, včetně Knihánkova. A pokud mě sledujete třeba na Instagramu, tak možná jste viděli ten příspěvek, že jsem vlastně vyhledala odbornou pomoc. Já jsem ji vlastně vyhledala už holky. Já jsem ji vlastně vyhledala už v září 2023, takže už je to skoro rok. A já jsem s tím šla tak jako ven na Hero Hero, ale jinak úplně jako veřejně jsem to šířit nechtěla. Chtěla jsem prostě počkat, až se jako uzdravím nebo až budu v pohodě. Takže jsem to dala ven tak nějak až jako po roce, když teda pominu to Hero. A hodně věcí se změnilo, že jo, můj život se hodně změnil, vy tady jak všude vidíte pejsky, takže i díky tomu se asi Knihánkov i jako trošičku jako proměnil. Hodně věcí šlo s tím ruku v ruce, třeba i co se týká spoluprací a tak dále. Já o tom asi časem taky nějak natočím něco. Každopádně i k produktivitě jako takové se teďka už stavím trošku jinak, že právě už to nejsou, nebudou, doufám, sliby chyby a plánování velké, převeliké, vlastně nerealizovatelné, nereálné v mém případě. Jako ono za to trošku, nechci se na to vymlouvat, ale trošku za to může i to moje ADHD. Ale
To je teď to trošku mimo místo, co jsem odbočila. A mně se na téhle knížce líbí, že je to fakt jako pohodová produktivita. To slovo pohoda k téhle knížce skvěle sedí. Tady je napsané, mimochodem, tajemstvím produktivity není disciplína, ale radost, což je další super věc. A ta knížka mám pocit, že na jednu stranu trochu jako válcuje takové ty zajeté věci, které v sobě máme. I podle mě ze školství, protože třeba já, když jsem chodila na gympl, tak mám pocit, že tam se jako hodně jelo na takový ten výkon, že prostě teď jsi na gymplu, na výběrovém gymplu a prostě musíš zabrat a tak dál. A samozřejmě být nějaký lenoch nebo tak, lenochot, tak to jako asi taky, že jo, není ideální. Je dobrá nějaká ta zlatá střední vrstva, takže jasně být produktivní, ale ne po té stránce výkonu nebo právě té disciplíny, což třeba pro mě bylo takové jako wow zjištění, protože já jsem si celý život myslela, že právě ta disciplína je úplně jako extrémně důležitá. A tahle knížka mi vlastně nejen tady tohle tvrzení změnila. A pro mě byla nejlepší, dejme tomu, první polovina, možná první třetina, a kde mám pocit, že bylo takových jako právě nejvíc jako wow věcí nebo informací, které mi nějakým způsobem pomohly. A potom to jako bylo zajímavé, ale už to pro mě nebylo úplně jako takové jakože velké wow, že bych si fakt řekla, ty jo, tak tohle prostě zakomponuju do svého života, nebo tohle mi nějakým způsobem ovlivní myšlení, ale jako celou tu knížku jsem si užila. A v té knize je obrovské množství výzkumů, protože pan autor tam uvádí různé teorie, které prostě vymyslel někdo jiný a vysvětluje to tam po svém nebo na různých příkladech. Takže když se do knížky pustíte, tak podle mě tohle je fajn vědět, že v té knížce prostě najdete spoustu výzkumů a teorií i od jiných lidí, se kterými pan autor nějakým způsobem pracuje a vysvětluje vám to prostě po svém, na svých příkladech, implementuje to a nějakým způsobem to dává do té kostky hromadného nějakého jako uvědomění si, co vám vlastně chce dát. Takže za mě super a zvlášť k té první třetině se určitě někdy vrátím nebo si tou knížkou jen tak jako prolistuju. Já si myslím, že tyhle knížky, nebo aspoň na mě to má takový vliv, jakože nedokážou úplně nějak jako fakt extra změnit, že člověk asi sám o sobě prostě je nějaký a nedokáže prostě za mě, u mě žádná knížka nebo film vyloženě to změnit, to moje nastavení nebo způsob, rutinu, ale určitě může inspirovat, může pomoct a mě se tahle knížka fakt líbila, dala jsem jí 4 hvězdičky a za mě je to jako 100% jedna z nejlepších seberozvojových knížek, které jsem kdy četla a moc se mi líbí, že to prostě není na ten výkon, ale fakt na tu pohodu a na tu radost, že prostě i když děláme nějakou věc, která nás třeba nebaví, tak vlastně najít v sobě vděčnost a radost z toho, že to, že to děláte, že máte možnost to dělat, takže i když vlastně něco třeba nemáte rádi a děláte to, tak vlastně správným nějakým takovým nastavením nebo spíš přístupem to vlastně můžete začít mít rádi. A pomůže třeba i to dávat se jako do různých rolí, že třeba já, když dávám jídlo pejskům, tak si připadám jako kuchař, potom, když to roznáším, tak jsem jakoby taková servírka, potom třeba nevím, když řeším účetnictví, tak jsem účetní, manažer sociálních sítí, venčitel a vše možné. A možná to zní jako bláznivě, dětinsky, ale pomáhá to. Fakt to pomáhá. Takže i to mě naučila tady tahle knížka. No a teďka jdeme trošičku na ty úchylárničky. Já tady mám totiž 2 knížky z nakladatelství Karkosa. A jako první je Temná epocha, výběr z hororových povídek. Je to poslední knížka od Marka Epochy, nebo alespoň tak se ta knížka prezentuje, což je ale jako velká, převeliká škoda. A já doufám, že to tak nebude, že Mark časem napíše nějakou další knížku, nějaký další horor. On ty horory má takové Bčkové, Cčkové až Dčkové, ale nepřečetla jsem zatím úplně všechny, takže na jednu stranu jsem ráda, že i když Mark končí, takže pořád mám doma ještě knížky, které jsem nepřečetla a které na mě čekají. Vlastně bych řekla možná jeho nejznámější díla, viz Země kanibalů a tak dál, takže to jsem jako ráda.
Nicméně toto je teda jeho jakoby poslední knížka. Je to sbírka povídek. A já povídky vlastně nečtu, ale hororové povídky jsou taková výjimka. Ale musím říct, že tady mi úplně ty povídky nesedly, protože byly na mě až takové moc nereálné, nebo spíš taková jako fantasmagorie, která právě taky typicky, jak je u Marka, často byla o té krvavosti, o té nechutnosti, což já mám právě ráda, když už je to jakoby v tomhle Bčko, tak mám ráda, když je to ale třeba jako reálné, jo, že tam je například nějaký sériový vrah, nebo jsou někde v divočině a nějaké třeba zvíře je tam likviduje, ale tady vlastně v těchto případech, když to bylo zkombinované s tím námětem, který pro mě právě byla taková jako fantasmagorie, tak mi to tolik nesedlo. Já jsem vlastně tuhle knížku dostala od Carcosy. Mám tady přímo i podpis pana autora. A já bych to doporučila, jako pokud máte rádi hororové povídky, ale fakt bych mířila hlavně na to, jestli právě máte rádi takovou tu, jak já tomu říkám, fantasmagorii, to znamená nereálné prvky, různé nadpřirozené jevy, ale nemyslím tím duchy, ale spíš jako ještě prostě víc, jo. Uchylárničky i se sexuálním podtextem a tak dál. Jinak pokud to nevíte, proč Mark Epocha skončil, tak on skončil, pokud jsem to dobře pochopila, protože nějak jako konvertoval k islámu a Allah mu říká, že už nemá psát knížky. Ach jo, je to fakt prostě škoda. No, knížka ode mě dostala 2 hvězdičky a jak jsem říkala, doporučuji lidem, kteří mají rádi horory, ale mířila bych to právě na to jakoby Bčko, krvavost, nechutnost a hlavně jakoby tu a la fantasmagorii. Tak, knížka, která ode mě dostala 1 hvězdičku, takže ještě klesáme, je Sadistova Bible. Ona má takový ten formát, který mývaly Harle Kinky, ale jako, no i když tady ta erotika taky je, ale úplně jiná než v Harle Kinkách. Je to knížka tenučka, malička, takže bude přečtená rychle. Já ji asi dám na bazárek, asi i toho Marka Epochu uvidíme a myslím si, že pokud ji dám na bazárek a přijde na bazárek někdo, kdo sleduje tohle video, tak si myslím, že ta knížka docela rychle zmizí. Ona totiž je sice úchylná, zvrhlá, nechutná, ale jako přesah má za mě ta pointa, ve které jsem se našla, nebo tenhle příběh, jak jsem ho vlastně definovala, tak pro mě ta pointa je v nějaké kritice křesťanství, náboženství, kritice Boha. Takže pokud jste věřící, tak tuhle knížku 100% jako nedoporučuju. No a potom feminismus, jakoby síla ženství, zdůraznění toho, jak vlastně ženská role je důležitá, jak možná ženy to i ve společnosti prostě mají těžké nebo nespravedlivé a tak dále. Tak to jsou takové jako pointy, co mi z této nechutnosti vyšly, nebo nějaký takový přesah. Nicméně, jako ta kritika náboženství je tady hodně jako patrná, hlavně ke konci. A samotný ten konec, já musím říct, že mně se to nelíbilo, protože nejen, že to byla jako fakt fantasmagorie, ale bylo to fakt jako prostě nechutné, plné mučení a tělních šťáv a těch tělních šťáv a tekutin tam fakt už bylo hodně. Bylo to zvrhlé porno, mučící porno, tekuté porno, všechno tady tohle. A nicméně jako, kdyby ta knížka měla jiný konec, tak si dokážu představit, že bych ji hodnotila daleko lépe. Ale za mě ten konec fakt byl prostě už jako moc. Že já sama, když jsem to četla, tak jsem si říkala, jestli nejsem psychopat. Že to čtu jako ten konec. Takže třeba doma bych tuhle knížku nedoporučila rozhodně ani mamce, ani babičce, hleda možná tomu Zdendovi, protože na jednu stranu by bylo fajn si s někým o této knížce popovídat, což je určitě znak jako dobré knížky, že máte, nebo dobré, knížky, která ve vás něco zanechá, když máte chuť si o ní popovídat, ale i tak jí prostě dávám 1 hvězdičku, ale jako
k debatě by svým způsobem jako byla. No, my tady máme hlavní hrdinky dvě holky, které se domluví na tom, že se společně zabijou, ale předtím se spolu vyspí. Takže tady máme nějaký jako lesbický vztah, který teda směřuje, nebo vztah, no, nějakou lesbickou domluvu, která směřuje nejen ke společné sebevraždě, ale právě k tomu lesbickému aktu. Takže tady těch lesbických narážek, co se týká sexuálního prostředí, je celkem dost. No a ta jedna holka jakoby je lesba, ta druhá je v manželství s mužem, je daleko starší a tak nějak si to celý život jako nechtěla přiznat, ale o to víc vlastně touží po té ženské přítomnosti, potom prostě vyspat se s holkou, protože tím, že to v sobě celý život tutlala, tak teď je prostě ještě víc rozžhavená a nežhavená. Takže to je námět knížky, jo? Že prostě takhle se teda domluví, že se spolu vášnivě vyspí a potom se zabijou. Z té knížky za mě se mohlo vyklubat svým způsobem něco, nechci říct, že super, ale něco zajímavého, ale co se z toho nakonec vyklubalo a právě to souvisí s tou kritikou křesťanství, tak mně se to teda jako nelíbilo. Říká Vidna hvězda, jsem ráda, že jsem si to přečetla, pokud máte rádi horory, tak a právě tady tyhle hodně sexuální, zvrhlé a všechno prostě, co jsem říkala, tak jestli si to přečtete, tak mi určitě dejte vědět, co na to říkáte. Já teda nejsem úplně fanda téhle knížky, bylo to něco, co jsem rozhodně teda ještě nikdy nečetla a vůbec jsem ani netušila, že takový typ literatury se píše. Potom tady mám knížku Mrazení od C.J. Bolton. C.J. Bolton je moje oblíbená autorka. Trailery, které jsem od ní četla, se mi líbily. Tohle za mě je trošku jiný thriller, než jsem od C.J. Bolton zvyklá a hodnotím ho teda hůř než ty jiné knížky, které jsem od ní četla. Já jsem Mrazení dala 3 hvězdičky a ten námět je úplně boží. My tady totiž máme takovou situaci, že naše hlavní hrdinka se jde prostě najíst do restaurace. Ona teda vůbec jako není šťastná, protože je to manželka vrcholového politika. A má ten život i ten vztah dost jako složitý a nešťastný. Nicméně ona se teda jde na večeřet a když se myslím vrátí ze záchodu, tak prostě vidí, že u toho stolu sedí cizí žena. No a ta žena předstírá, že je její přítelkyně, že spolu prostě něco mají, začnou spolu i jako flirtovat. A v té hlavní hrdince se taky jako by stejně jako tady třeba něco jako probudí, že jako tyjo, líbí se mi holky, nebo jak to vlastně mám. No a potom se to změní něco hodně nebezpečného. Tohle je prostě, nebo ve zkratce taková jako anotace téhle knížky, takže vám neprozradí, jak se ta kniha, jak ten děj se bude dále vyvíjet. A je to dobře, že vám to neprozradí, protože o to více jste potom překvapeni. Ale za mě ta knížka šla asi trošku jiným směrem, než bych já řekla, jo, to je boží. Bylo to hodně takové psychologické, hodně se tam řešily vztahy, což jako je všechno fajn, to mi nevadí, ale za mě ta knížka byla taková potom trošku jako překombinovaná, nevím, jestli úplně reálná a možná já osobně bych ji i kapičku jako zkrátila, aby byla taková víc svižná. Každopádně překvapivá rozhodně je a právě ty vztahy se tu fakt jako hodně řeší a vyjdou z toho taková různá překvapivá, nečekaná odhalení. Takže pokud máte rádi psychotrilery, tak Mrazení jako jo, doporučuju, ale za mě osobně to bylo spíš takové jako průměrnější, odpočinkovější čtení. Myslím si, nebo vím, že za mě, pro mě, to C.J. Bolton umí jako líp. No a poslední knížka, kterou tu dneska mám, tu jsem vlastně dočetla včera, tak je to Příliš pozdě od Colleen Hooverové.
Já když jsem byla v knihkupectví, tak jsem právě přemýšlela, jestli si tuhle knížku koupit nebo rekoupit, protože Colleen Hoover na mě píše možná někdy až jako moc takové teenagerovské psaní, takové jako moc prostě teenagerovské a romantické. Ale tahle knížka byla prezentována jako něco temnějšího, takže jsem si řekla jo, já jsem totiž od Colleen Hoover přečetla Pravda nebo lež a ta knížka se mi teda hodně líbila, to je thriller, taky takový vlastně erotický psychotriller, ale to bylo fakt jako úžasný, takže Pravda nebo lež skvělý a za mě Pravda nebo lež je pořád na tom prvním místě, příliš pozdě se nepodařilo Pravdu nebo lež jako dát na druhé místo, ale to nevadí, příliš pozdě je na krásném druhém místě, ale jako tahle knížka se mi líbila, já jsem jí dala 3,5 hvězdičky, rozhodně z toho bylo cítit, že to je teenagerovské, že to je romantické, ale zároveň to bylo i temné, byly tam drogy, zločiny, práce v utajení, toxické vztahy, hodně tady bylo jako sexu, ale nejen toho hezkého, normálního, ale právě i toho nehezkého, když jste drženi v toxickém vztahu a třeba s tím druhým spíte, prostě jenom proto, že musíte, takže nechci říct, že je to znásilnění, ale je to minimálně jako hodně nezdravé. Co se týká děje, tak my tady máme hlavní hrdinku, která právě žije s drogovým dealerem v jednom takovém jako hodně toxickém vztahu. Ale ona v tom vztahu pokračuje, protože on platí vlastně ústav jejímu postiženému bratrovi a ona nemá prostě jinou možnost, jak to udělat, aby ten bratr tam mohl zůstat. Takže sice má nějakou vizi, že prostě nevím, až dodělá školu, najde si práci, že to bude jinak, ale teď momentálně vidí jako jediné východisko s tím drogovým dealerem být. Ten drogový dealer jí má rád takovým jako hodně majetnickým stylem. Je to určitě jako psychopat, ale zároveň v průběhu té knížky i odhalujete třeba jeho dětství a to, že to neměl vůbec jako jednoduché. A ta jeho postava je tam taky jako dobře vykreslena. No a máme tam i hrdinu vlastně policajta, který v přestrojení jde právě tady zatím vlastně do té komunity tohoto drogového dealera, snaží se ho dopadnout a u toho se vlastně zamiluje do té hlavní hrdinky. Takže jako námět super, možná ta knížka taky nevím, jestli byla ve všech místech úplně jako reálná, jestli to je to taková temnější pohádka. Na začátku Colleen Hoover varuje právě před všema různýma scénama, momentama, které v té knížce jsou a já jsem si upřímně myslela, že to bude ještě jakoby horší, ještě prostě takové drsnější. Myslím si, že ta varování tam možná jsou, nechci říct jako, že zbytečná, ale možná až taková moc jako bububu, že ono ve výsledku to zas až tak jako, až tak drsné není. Nicméně knížku jsem si užila, bylo to fajn, říkám taková temnější, drsnější pohádka. A to cílení doporučení, ačkoliv Colleen Hoover píše, že to je pro dospěláky, tak já si pořád myslím, že to je spíš jako pro teenagery, nebo pro lidi kolem dvacítky, tak dobře jsou to dospěláci, ale jako rozumíme si, spíš pro takové ty mladší dospěláky. A rozhodně jsem ráda, že jsem si ji koupila, přečetla, a nevím, jestli si ji nechám, nebo ji dám na bazárek, protože teďka, jak děláme hodně bazárku, tak já ty bazárky, já tam i knížky nakupuju a ráda tam i knížky jako doplňuju. A povídám si o nich s lidma a když potom vidím, že i ty moje knížky našly nový domov, tak je to prostě strašně moc fajn, takže vlastně nevím, kde tahle knížka skončí, ale rozhodně jsem si ji jako užila. 3,5, klidně i 4 hvězdičky si za mě zaslouží. Mimochodem, kdybyste měli nějaké knížky, které byste nám chtěli darovat, tak budeme moc rádi, určitě. A teď jsme se teda dostali na konec tohoto videa, takže já budu hrozně moc ráda, když mi do komentáře napíšete, cokoliv budete chtít. Mějte se moc krásně a u dalšího videa zase